dostal nečekaný dárek. Ještě zavolám. Ten mu ale pořádně zkomplikuje život. Mám vašeho tučňáka. To není můj tučňák. Žen. Dejte mi tu blbou věc. Těhle mazlíčků se jen tak nezbavíte. Váš dům je plný tučňáků. Já vím. Jim Carrey v rodinné komedii Pan Popr a jeho tučňáci. V neděli na Prima Max.